Popravdě, možná jo, ale když vlastně se teď vždycky kouknu na hokej v televizi, tak to štve, no, ale pořád, už je to lepší, ale pořád to tam někde vzadu je. Jsou těžké otázky, jako člověk zas takhle nad tím jako moc nepřemýšlel, nebo nemá cenu se v tom asi babrat, prostě jsme to nezvládli a Olomouc zaslouženě postoupila, no. Jak byste spokojený po individuální stránce s tou sezónou? Tak ono se říká, že tu sezónu vlastně dělá to playoff, že jo. Já si myslím, že se mělo být začátek, nějaká střední část té sezóny nebyla ode mě ideální. A konec si zase myslím, že to bylo dobrý, ale bylo to vlastně takhle jsme měli týmový výkony, že začátek byl dobrý, střed nic moc a konec pak dobrý, ale playoff to celý si myslím tu dobrou sezónu, kdy jsme vlastně skončili pátý, ne, a měli jsme plno bodů. Myslím, že to byl dobrý úspěch, ale bohužel pak to playoff to celý zhatilo a ta sezóna potom vypadá strašně z tohohle pohledu. Jak probíhalo loučení s kamarádama, dneska už bývalýma spoluhráčema po těch třech letech? Jo, tak není to tajemství, že jdu pryč a určitě jsme se rozloučili, dali jsme si s klukama nějaký pivo a vlastně teď jsem rád, že tady plno kluků je i z Plzně vlastně na tomhletom reprezentačním kempu, takže se můžeme vidět a pokecat dál, ale s klukama z Plzně, nebo s trenérama, nebo se všema určitě jsme se rozloučili a já tam teď pořád tam jezdím, pořád tam bydlím ještě, takže s klukama jsem nějaký mají v kontaktu, co jsou z Plzně. No, to určitě ne. Budu se stěhovat nějak tam květnu, no. Když vám přišla pozvánka z reprezentace, předpokládám, bylo to asi velká radost, velký potěšení. Jo, tak samozřejmě, jak jsem říkal, já bych, je to hezký, ale radši bych ještě, jak jsem odpovídal v té otázce předtím, hrál o ten titul, ale samozřejmě, když to takhle dopadlo, tak jsem byl šťastný, že se mi ozvali a můžu tady být, protože myslím si, že tady jsou, když tak řeknu, nejlepší kluci z extra ligy, teď už přijeli hráči z KL, takže si myslím, že mi to taky může posunout a pomoct třeba do dalších sezon. Jak na to vy koukáte, máte někde to mistrovství a vy, že třeba, kdyby se to povedlo, že třeba i jako trojka, že byste tam opět nebo vůbec nekoukáte na to, že bojujete o mistrovství světa? Popravdě nad tím takhle nepřemýšlím. Já, když už jsem sem, když jsem dostal pozvánku, tak vím, že nebo chci tady se udržet týden o týdnu, vlastně je to klišé, ale chtěl bych se tady držet co nejdřív a pak člověk nikdy neví, co přijde, že jo, v této době, ale že bych přemýšlel nad mistrovstvím světa, to určitě ne. Jo, určitě to je jeden, jsme se bavili krůček po krůčku a určitě to je ten cíl, ke kterému bych se rád upěl a byl bych strašně rád, kdybych vlastně ještě ty dva týdny vydržel a třeba bych dostal i příležitost potom. Jaký to vlastně pro hokejistu bylo přijít poprvé do té šatny národního týmu? Předpokládám, že pro vás to je asi stejně jako pro všechny hokejisty jeden z těch cílů dostat se do národňáku a teďka vy tam jste. Jo, tak já byl vlastně v loňské sezóně, už jsem byl asi dvakrát náhradník, takže jsem to mohl okusit vždycky, než kluci jeli, a potom letěli do Ruska třeba, nebo jeli do Švédska. A samozřejmě to je sen, já už mám doma i dres, ale chtěl bych ještě na něm přidat nějaký ty šmouhy od puků, takže byl bych rád, kdyby se to podařilo. Dominiku, děkuju, ať se to podaří. Díky. Mějte se. Tak vidím, že se hlásí Bohumil Stehno, takže Bohumile, můžete položit dotaz. Dobrý den taky. Zeptám se, jak moc jste teďka v kontaktu s Ružou Pejcharem? Vlastně před... Jo, určitě, zrovna včera mi psal. Takže jsme tam něco se prohodili a já jsem byl rád, když jsem se vlastně dozvěděl, že pojedu na ten reprezentační sraz, tak Pekta se mnou byli v Plzni na ledě.
a občas si určitě napíšem, takže myslím si, že nějaký ten náš vztah určitě neskončí tím, že jdu pryč a já rád mu napíšu nebo on mě, takže určitě v kontaktu jsme a budeme udržovat dál. Ne, to vůbec, tak teď vlastně se bavíme o tom, že nějaký 3-4 týdny je tady prostě tréninkový kemp a on mi přál samozřejmě hodně štěstí a říkal, ať makám, že nikdy neví teď v této době, co se může stát, takže a přál mi hodně štěstí, ale že by říkal něco extra, a to zase ne. Já si myslím, že jsem na to odpověděl už v té otázce předtím, vlastně jak ten náš vztah o přátelství si myslím, že bude přetrvávat a určitě budeme v kontaktu a my spolu jsme měli plno srandiček, takže to bude probíhat určitě nějakým WhatsAppu nebo to asi budeme psát často. Tak musíte to říct, že už budu v jiném klubu, je to trenér jiného klubu, takže samozřejmě nějaký asi ty hranice tam budou, ale Pechta bude určitě, když bych mu napsal, zavolal o nějakou radu, tak mi určitě pomůže, protože to není tak, nebo není ta povaha, že vlastně teď 3 roky jsem tam byl, jenom jsem skončila a nic mi říkat nebude. Já si myslím, že on bude mít radost velkou, když budu pokračovat v nějakých dobrých výkonech, který si myslím, že jsem podával do posud v té extralize a určitě mi bude fandit. Jo, taky díky, mějte se. A ještě Jan Čmanda se hlásí, tak já nemůžete si převzít slovo. Dobrý den, Dominiku, Jan Čmanda. Dobrý den. Chci se zeptat, co říkala rodina, že jste v reprezentaci a přítelkyně, jak reagovali? Ne, tak určitě byli rádi. Samozřejmě jsou to ty nejbližší, kteří vás mají podporovat a rodiče se mnou žijou od 3 let, že jo, tím hokejem. Předtím vlastně to byly brácha. Přítelkyně taky ráda, ona se teď musí učit na státnice, takže je ráda, že se mě zbaví asi, že jsem tady teď nějakou dobu. Co studuje, jestli jsem můžu zeptat? Farmaci, teď má před státnicema, takže finišuje. Tak